To sú sportovci, ve to? Tam sú sportovci? Kto ja? Cože? Stefina, naber mě. Já jsem pojí. Drž, ať ti to nespadne, jenom toť na mě. Sedni si. Nemačkej. Kam jdem do Peru? Co děláte? Ale co dělá Sefi? Ale nedělá, ty dělá ty. Teď nic jak nejsi, ale to nemůžeš tady v té louce. Jsou tady města. Ale no, teď nic. Tam jsou ještě asi sportovci. Ale nesmíš...